to je možná jedno z mála, co bude ve výstřihu. Tohle tam rozhodně nebude. Tohle rozhodně nedáme do výstřihu, aby se to neviděli. Jak to? Byl to krámek pod podloubím schoulený, prodavač se tíhou let skláněl, říkal děvče, ty džíny jsou kouzelný, kdo je koupí, neprohloupí, hlas mu divně zněl. A mě pomalu dochází, že asi pravdu měl. Jen za tebou ty džíny jdou, ať dělám, co dělám, tak k tobě mě to táhne blíž. Jen za tebou ty džíny jdou, tou cestou, necestou, a i když o tom zdá se už víš, ty nezastavíš, tak nemysli, že ráda tě mám, já jen milionkrát zastavit stát, říkám džínám kouzelným. Že mi budeš věřit, ani nečekám, marně bys ten krámek teď scháněl, já moc dobře vím, proč dál ho nehledám. Co dělám, tak k tobě mě to táhne blíž. Jen za tebou mý džíny jdou, tou cestou, necestou, a ty už o tom zdá se víš. Jen za tebou ty džíny jdou, ať dělám, co dělám, tak k tobě mě to táhne blíž. Jen za tebou ty džíny jdou, tou cestou, necestou, a ty už o tom zdá se víš, tak kdy to pochopíš. Jen za tebou ty džíny jdou, ať dělám, co dělám, tak k tobě mě to táhne blíž. Jen za tebou džíny jdou, tou cestou, necestou, a i když o tom zdá se už víš, ty nezastavíš, co všechno dneska může